Tohle Spiderko je v mnoha směrech velice zajímavé a taky minimálně v jednom ohledu zcela ojedinělé. Navrhnul ho pan Buč nebo Bač Valeton, jak chcete, a je jediným Spiderkem, který má tenhle systém opěry těch, oni to nejsou vlastně ani už kolíčky pro otvírání, když pokud jdete do toho typicky spiderkovského otvoru, tak na ten kolíček musíte narazit. A zajímavý je i ten výřez v těch bolstrech, to u jiných nožů, které mají tenhle systém, taky nenajdete. On to pan Valeton i vymyslel a byl velkým propagátorem tohohle systému, že to vlastně proti tomu liner locku je jako protiváha, protitlak a ohromně to zpevňuje tu čepel. Úžasně. Pak další věc, zavíracích subhiltů moc není. Subhilt znamená tady to přerušení a ten hrot, ten výřez pro ukazovák. To se dělá hodně na pevných nožích, na loveckých. Liner lock je robustní, ale celkem standardní záležitost. Bitelná kostra a na čepeli se bojuje zároveň o robustnost i o řezivost. Protože podívejte se na tu tloušťku té čepele. To je pořádně tlustý kus CPM 30V. A zároveň dutej výbrus, který mu dává pronikavost a řezivost. A ještě tady je taková japonská finesa na konci v tom výbrusu. Takže opravdu unikátní nůž. On dlouho nebyl dostupný, nebyl k dostání. Teď se pár kusů objevilo, já mám obavy, že to je labutí píseň, že budou končit a budeme se snažit ještě nějaký kousky sehnat, protože to je opravdu nádherný, robustní, přesto velice elegantní nůž. Já jsem ho vždycky viděl jako hodně elegantní, ale když si dáte dohromady všechny ty věci, které má proti ostatním nožům, tak je mimořádně robustní. Už jenom čep v ocelovým boustru, to je úžasná věc. To vždycky ten nůž úžasně zpevní. Liner lock, to má dvojnásobnou tloušťku než normální liner locky, ten jazyček. Pak jsou tady je tady ta opěrka. Tloušťka čepele. Masivní kostra. Fantastický nůž. Já jsem ho nikdy takhle nevnímal. My už ho máme nafilmovaný, máme ho nafocený, ale s věkem přichází možná moudrost a člověk nachází na těch nožích věci, které dřív třeba neviděl. Tak schválně můžete porovnat původní video s tímhletím novým. 100% bude úplně jiný. Nádherný kousek.